svítá v dálce. Je slyšet zvon. Všude kolem mě listí bříz. A přes kmeny stromů vidím stoupající slunce. Slunce. Svítí nebe bez mraků. A i když ty mraky jsou, vím, že to slunce tam je a já se na něj můžu spolehnout. Slunce je projev Boha. A tak jako slunce máme každý v sobě přírodu, na kterou se můžeme spolehnout. Vítr zesílil, aby mi potvrdil, ano, ano, tak to je. A my to víme. Každá žena to ví. Když se ponoří do svého klidu a v posledních 30 letech, když se únavou ze života předávaný předchůdkyněmi prostě musela zastavit ten nekonečný obchod, který viděla a uvěřila, žila a následovala, přinášel obrovskou únavu. V konečném důsledku i obrovskou nudu, odříkání a vidinu smrti na každém rohu. To končí, svítá, slunce vychází. Slunce vychází, milovaná. Jsi milovaná, ode dne jedna jsi milovaná. Taková, jaká jsi, proto jsem tě vytvořil. S jemným hláskem, s drobnou konstitucí. Se schopností nacítit se na prostředí, kde žiješ, aby si z něj vytáhl esenci Boha. Aby si se stále uměla napojovat na to božské v sobě a tím být přínosem v této nádherné, dokonale uspořádané, vesmírné genialitě. Ty jsi už úplná. I kohout v dáli to teď potvrdil. Ty už jsi v harmonii. Ty už jsi dokonalá. Co to znamená to slovo dokonalá? Ty nemusíš nic konat. Já, Bůh, jsem tě vytvořil už takovou,
která svojím postojem, v ruštině svojí stvěna, je vlastností tvou být tím sluncem a vycházet a být tam v té své dokonalosti, i když jsou mraky, i když je sníh, a umět si ustát tu svoji tobě svojstvěnou, tobě přirozenou náturu, natura, přírodu. Proto, když nás vedli naše zapomenuté v duši předchůdkyně a na ně navázané další bytosti, včetně mužů a uspořádání společnosti, když nás vedly tyto předchůdkyně k tomu věřit, že tady máme něco být a někým se stát a něco dokázat v odpojenosti od své přírody, protože nevěřili, že tam je co ukázat, tak nás to vedlo ke snižování se z toho slunečného na to ztotožňování se s tím, do čeho se rodil přirozeně muž. Do toho živočišného. On naopak potřeboval to slunce, aby se mohl k něčemu táhnout a ze svých sil, který byl obdařen ve svém živočišném, ve své živočišné nátuře, aby je využíval, aby se jimi začal stávat tím moudrým, mocným, silným, cílevědomým, chrabrým, zajímavým sám sobě a tím i tobě. Aby se stával sebe si vědomým skrze své činy. Aby měl ke komu vzhlížet při své cestě s dosahováním své osobitosti, své důstojnosti. A to, co se nyní učíme, je uvěřit tomu zpátky, že my nemusíme nic dělat ve smyslu pohybu a konání a dokazování, prokazování. Učení se, jak být prospěšnými. My už jsme prospěšní tím, že jsme tím světlem, tím sluncem, tou něhou, tou láskou, tím teplem, tou jistotou, že vždycky vydržíme tu svoji přirozenost. Že tam vždycky budeme tam nahoře svítit a osvětlovat mužovo konání, osvětlovat mužovo charakter, osvětlovat jeho cestu. Na to se nemusíš nic učit a nemusíš se někým stávat. Ponoř se do toho a uvědom si, jak je to uklidňuje v duchu a v duši. Jak ti to dává prostor bezpečí. Jak ti to dává sílu a víru ve spirálu,
které se táhneš ty sama, za tím, co tě baví, co ti dává možnost svítit. A věz, že i toho muže to baví, k tobě nacházet cestu. Jakékoliv prokazování, dokazování, vysvětlování, snažení, uplácení bylo pro nás destruktivní. Bylo pro nás čistý obchod, který jsme uvěřili, že musíme žít, protože svět, do kterého jsme se narodili, byl postaven po scénáři. Muže, který se ve strachu ze ztráty lásky postavil do stavu manipulátora, mocí, sexem, penězi. Není to útok. Je to skutečnost, která je daná jeho přirozeností, do které se narodil. Muž se narodil do své živočišnosti. A proto, když ho žena nenaučila po scénáři slunce, po scénáři sluncem, kterým se narodila, žít jinak, on si našel cestu, jak se dostat ke slunci. Stáhnul si ho k sobě. Je to všechno v pořádku. Tento typ pořádku musel nastat. Proto, aby jsme podle zákonu polarity chtěli poznat i tu jinou možnost, i tu druhou možnost, jak zůstat tím sluncem, a muž, který chce následovat svou přírodu, tedy jít za sluncem, stávat se silným, stávat se opravdovým mužem. Stávat se pravdivým, a s tím souvisí i citlivým. Rozervat obruče kolem svého srdce ve strachu z odmítnutí. Stejně tak jako dnešní žena, být tam nahoře a zůstávat sluncem znamená rozervat obruče kolem svého srdce ze strachu z opuštění, že tam zůstane navždy sama. Přestat se upínat k tomu, co je pod ní, a věřit, že ta gravitace, kterou je držena v té své svítivé pozici, je boží projev, ke kterému se má vztahovat. A jenom tím zůstává sluncem, světlem. A tím je platná sobě i ostatní. Začít vnímat, že to nejcennější, proč jsem žena přišla, je být tímto přirozeným světlem. Tedy ženou, matkou a následně manželkou. To jsou role, za které je ochotna skutečně, když je prožívá, jenom být, za to jí nikdo nemusí platit. Když se nacítíš do těchto tří rolí, být ženou, být matkou, být manželkou milujícího, citlivého, chrabrého, fantastického muže, i kdyby mi za to nezaplatili ani korunu, já to budu milovat a chtít a ctít. Dokážeš to udělat obráceně? Dokážeš chodit do práce? Dokážeš dělat věci,
po mužském scénáři bez toho, aniž by ti zaplatili? Tady je tvoje odpověď. Tady je pravda. Pravda je, že jsi už dokonalá. A teď ta největší, jediná práce je práce síly myšlenky. Stát se tak silnou ve svém emočním těle, že uvěříš, že to je jediný, co jsi sem přišla žít a být. Odpojit se od víry, která tě doposud vyživovala, že se někým musí stát a někam to dotáhnout. Víra v cíl a upnutost na cíli nás vedla jenom do strachu z času. A tak jsme uvěřili, že máme stárnout. Je to opačně. Jsme věčné, jako to slunce. A máme vést svou vírou ve věčnost k zobrazování, manifestování toho, že je život věčný a že obroda, kterou umíme přes porody a měsíčky sami v sobě, je proto, abychom šli po spirále nahoru, abychom chtěli růst, abychom chtěli transformovat své postoje, abychom chtěli vyvíjet své vědomí. Abychom jednoduše opouštěli staré formy, stereotypy, návyky a chtěli být sobě zajímavý a tím přitažlivý, abychom se naučili zákon magnetizace. Abychom byli světelné. A tak to je.